Většina pacientů, kteří mají e, zhoubný nádor prostaty, e, jsou po určitou dobu tohoto onemocnění e, ve stádiu, kdy je hormonálně závislý e, tento nádor. Hormonálně závislý na mužských hormonech, proto jednou z léčebných modalit e, je také e, použití e, hormonální léčby u karcinomu prostaty. Dá se říct, i historicky, že se jedná o jednu z nejstarších onkologických terapií v historii vůbec. Hormonální léčba spočívá v tom, že tlumíme, jednak, vliv mužských hormonů na cílovou buňku, čili na buňky prostaty, a druhou metodou, je to, že zbráníme tvorbě nebo snižujeme tvorbu e, mužských hormonů. Tato metoda, e, kdy e, bráníme tvorbě mužských hormonů, se dá províst e, buď e, chirurgicky, což je tím, že se odstraní zdroj hormonů, čili odstraní se e, obě varlata operační výkonem, který není e, náročný a e, většina pacientů fyzicky ho zvládá dobře. Jsou tam ale problémy emocionální. E, další metodou, kdy vlastně dosáhneme téhož, je takzvaná léčba LHRH analogy, což jsou e, preparáty, které působí na buňky varlat a tlumí nebo zabraňují tvorbě mužských hormonů. Můžeme, jak už jsem zmínil, i bránit účinku hormonů, mužských hormonů, androgenu, z nich hlavní je teda testosteron, na cílové buňky, což jsou buňky prostaty, a to tím, že se podávají látky, které, kterým se říká antiandrogeny, které vlastně blokují účinek vazbu těch přirozených hormonů na ty cílové buňky. Problémem je to, že většina nádorů, nádorových buněk, Není homogenní nádorová populace, to znamená, že ty nádory u jednotlivých pacientů se liší a u některých může být více těch buněk, které jsou citlivé na hormony, a u některých jsou zase více zastoupeny buňky, které jsou necitlivé na tuto léčbu. Nicméně i u těch pacientů, u kterých je možno použít hormonální léčbu, tak ta léčba je časově omezená, protože postupně ten nádor ztrácí citlivost a přestává odpovídat na hormonální manipulace. Hormonální léčba samozřejmě přináší jako většina léčebných postupů v medicíně i vedlejší účinky, které spíš ale bývají při dlouhodobější léčbě a dlouhodobějšího charakteru, nebývají to účinky vedlejší, které by se projevovaly bezprostředně po podání. Mezi ty hlavní účinky patří především porucha erekce nebo respektive její ztráta, může tam dojít i k poruše tzv. kognitivních funkcí, k rozvoji osteoporózy a některých dalších méně závažných problémů. Závěrem bych chtěl zdůraznit, že hormonální léčba u zhoubného nádoru prostaty je nejen časově omezená, ale především léčbou paliativní, a to především u pacientů s generalizovaným onemocněním. To znamená, že není schopná tento nádor vyléčit, odstranit, ale je schopná pouze zpomalit průběh onemocnění. Co může čekat muž a pacient s karcinomem prostaty, když přijde k lékaři, a ten mu zjistí rakovinu prostaty v pokročilém stádiu. Může čekat, že bude mít odebrány vzorky krve na o testování pokročilosti nádoru prostaty, na to, jaká je hladina PSA, to znamená prostatického specifického antigenu, nakolik je hladina toho mužského pohlavního hormonu, v jaké je tedy úrovni a samozřejmě ho v prvé řadě tedy čeká biopsie tedy prostaty, to znamená odběr vzorku, které tu rakovinu prostaty mohou diagnostikovat. A jestliže lékař tedy usoudí na základě těchto vyšetření a případně dalších zobrazovacích vyšetření, jako je radioizotopové vyšetření skeletů nebo vyšetření ultrazvukem počítačovou tomografii, že nádorová ložiska se nacházejí dále v organismu a pacient má rakovinu prostaty, která zatím nebyla léčena a kde lze očekávat, že hormonální léčba tedy bude tedy efektivní, tak může očekávat jednak možnost nabídky provedení chirurgické tedy kastrace, to znamená odstranění ne celých varlat dnes, ale to je jejich vnitřní tkáně, říkáme tomu pulpa, kdy ta slupka, ten obal těch varlat zůstává netknutý, intaktní, nebo jako alternativu může dostat injekční léčbu, která se podává z pravidla v podobě depotních preparátů, které jsou na několik měsíců, to znamená, ten pacient potom chodí na pravidelné kontroly k lékaři v intervalu z pravidla tří měsíců, kdy se kontrolují ty krevní testy a pacient dostává hormonální léčbu. Jestliže vývoj onemocnění ukáže, že to onemocnění dále progreduje, tak se přechází od jednoho typu hormonální léčby, na jiný typ hormonální léčby, až po ty nejnovější antiandrogeny, kam patří preparáty nebo molekuly enzalutamidu a arbir, cipro, um, arbiraterotinu acetátu. Je jedna indikace hormonální léčby karcinomu prostaty, která může sloužit i k definitivnímu vyléčení, ale to ve smyslu kombinované léčby. Je to hormonální léčba, která předchází léčbu ozářením u zejména lokálně pokročilého karcinomu prostaty. Je to tedy rakovina, která už postihla prostatickou žlázu, která už překročila hranice prostatické žlázy, ale jenom místně nevytvořila zatím vzdálené metastázy a k operačnímu řešení tohoto pacienta nepovažujeme ve smyslu odstranění prostaty za nejvhodnějšího. Tak tady v tomto okamžiku je indikována multimodální léčba, kdy nejprve to ozáření je předcházeno nasazením hormonální léčby v délce několika měsíců, z pravidla 3 až 6 měsíců, které je potom následováno ozářením s dávkou kurativní, to znamená s dávkou a cílem vyléčit a následně po tady, tom, tomto léčení s kurativním záměrem ten muž z pravidla dostává po nějakou dobu v řádu z pravidla několika let další hormonální navazující léčbu, doplňkovou léčbu, takzvanou adjuvantní léčbu, která může toho pacienta opravdu i definitivně vyléčit.